Ahoj, holky. Doufám, že jsem živě. Vítám vás na dnešním webináři. Jak víte, tento webinář je o projektu Esence Creativity a mý hosté tady budou jako obvykle Dáša a Veru, protože my si říkáme svatá trojice. Svaté nejsme, ale vůbec ani jedna. Jsme úplně normální, ale nám se to tak líbí. Takže nejdřív ze všeho vás teda vítám. Jsem ráda, že už jste tady a hned začneme. Já vám chci říct několik věcí, které jsou k tomu projektu velmi důležité. A vysvětlím vám taky, o čem ten projekt je, protože ještě pořád mám takový pocit, že moje vize a moje představa, jak bude tento projekt vypadat, tak ještě zcela neladí s vaší pozorností a nevnímáte mě zřejmě tak, jak bych si představovala já. Chyba bude možná na obou stranách, ale zkusím ji dneska napravit. Esence kreativity. Víte, proč se jmenuje ten projekt Esence kreativity? Protože kreativita je v podstatě základní stavební jednotkou našeho šťastného života. Možná bych vám to měla říct ještě jednou. Kreativita je základní stavební jednotkou našeho šťastného a spokojeného života. Bohužel škola a vlastně celý tento systém nás vychovává víceméně jako otroky, to znamená nauč se dobře pátou stránku z učebnice, když ji budeš hezky opakovat, pokud možno doslova dostaneš jedničku. Takže ve své podstatě každý člověk, který by to řekl jinak, nebo už dítě, které se přihlásí a řekne, paní učitelko, já si myslím, že by to mohlo být ještě jinak, tak dostane čočku. Dostane trojku, poznámky, pak to končí v podstatě nějakýma dvojkama schování za nevhodné chování a tak dále a tak dále. Víte, jak funguje naše školství. A protože víte, jak funguje naše školství, tak vám musí být naprosto jasné, že jste součástí téhleté indoktrinace, manipulace, to znamená, že i ve vás se v podstatě zarazila obrovská část vlastní kreativity. Já jsem vám říkala, že kreativita znamená tvořit, protože kreativita je v podstatě slovo z latiny. Create je tvořit i z angličtiny, víte, že se používá všude. Takže můžu říkat tvoření, ale mně se teda líbí slovo je kreativita. Tvoření je stvořitel. To znamená, my jsme všichni nadáni obrovskou vnitřní kreativitou, která v podstatě tvoří. Celý projekt se jmenuje Octocodes Home. Jo? To znamená o našem domově, protože vlastně v tom domově vzniká ta základní stavební jednotka, to znamená tam, kde je nám dobře. Ale abychom došli k tomu domovu, krásnému, tak my nejdřív musíme pochopit, o čem ta kreativita je a taky ji v sobě objevit a probudit. A vlastně celá ta první část je o tom, jak vlastně probudit tu vaši kreativitu. Kreativita jsou v podstatě probuzené emoce. To si taky velmi dobře zapamatujte. Emoce jsou v podstatě hybatelem naší reality. Víte, říká se, že my lidé jsme výjimeční ve vesmíru. Kolikrát jsem si říkala, jak my asi tak jsme výjimeční. Podívej se vlevo, vpravo, jo? Tady je kolem nás závist, žárlivost, strach, vztek, obavy. Prostě kdo ví, co se v podstatě do nás všechno sype. A až někdy, nevím, je to možná 2-3 roky, já hodně sleduju, víte, že já jsem konspirační teoretik, takže sleduju, což je samozřejmě taky součástí kreativity, že? Protože i to, že se nespokojujete s tím, co vás učili v dějepise, je taky výraz kreativity. A já jsem četla, že v podstatě čím je teda ten člověk, ta lidská bytost tak výjimečná. Představte si, že se říká, že v lidské bytosti je 22 genů různých mimozemských ras.
jsou mimozemské rasy, které jsou velmi laskavé, plné lásky a krásných emocí. Říká se, že my lidé jsme kdysi taky takový byli, ale my jsme dojeli na ty krásné emoce, to znamená, že si nás zotročila nějaká rasa, která zase má jenom ty negativní emoce a tak dále, nebudeme to tady probírat, o tom ten projekt není, ale jenom vám chci vysvětlit, co jsou to ty, v čem spočívá teda ta lidská kreativita. A nakonec to skončilo prý tak, že těch 22 genů jsme dostali od všech, to znamená od těch úplně laskavých, benevolentních, nádherných bytostí, jako jsou třeba plejáďané, ale taky jsme tam dostali kousek té dračí energie, té reptoší, ostatně proč si myslíte, že máme někde vzadu plazí mozek. To znamená, že vlastně v čem je lidská bytost výjimečná, je obrovská škála emocí. Co jsou to emoce? Emoce znamená, že vlastně něco cítíme. A teď vlastně ta emoce je něco, co nám opravdu buď dokáže, nebo naše emoce, díky tomu, jaké prožíváme emoce, tak podle toho budeme mít ten život, že to je úplně jasné. Takže jestliže budu mít emoci radosti, naděje, bezpečí, v podstatě emoci lásky, soucitu, empatie, takové ty hezké emoce, tak se mi všechno v životě bude dařit lépe. Prostě všechno půjde líp, jako o tom nemusíme pochybovat. Pokud budu mít v sobě zabudované emoce, jako je strach, obavy, žárlivost, vztek, závist, nevím, co ještě je hnusného, tak se vám bude dařit špatně. Jo? A to je vám ale naprosto jasné. A ta lidská bytost má výjimečně obrovskou šíři těch emocí, až tak, že mi na to nestačí obrazovka. A teď na nás je, a teď se ocitáme přesně v tomto období, kdy váháme a učíme se využívat a pracovat se svýma emocema. Pokud já se nastavím emočně tak, že opravdu pojedu v těch emocích laskavých a nadějeplných, pak se mi bude dařit lépe a jsem připravena na ten vzestup, o kterém se říká, že jsme, v podstatě víte, že jsme v období největšího chaosu teď momentálně, to znamená, přecházíme z věku ryb, v kterém jsme byli 2000 let, do věku vodnáře a vlastně zároveň končíme období 26 000 let vlastně takového kruhu a teď se vlastně nacházíme v tom období té spirály toho posunu, to znamená, máme takhle a teď bychom měli udělat šup a o kolečko výš. A víte, v čem je totiž ten vzestup úplně nejdůležitější pro lidskou bytost? V těch emocích. A jestliže nezvládneme emoce, tak se budeme pohybovat v nízkých vibracích a už jsme úplně v háji. Pak v tom případě žádný posun nebude. Taky se říká, že se ta společnost dělí do dvou částí, ta, která to dá, ta, která to nedá. Proč jsem vymyslela tento projekt? Protože vás chci kreativně naladit na to, abyste uměli pracovat s emocema. Kreativita je emoce. Bez toho to nejde. V podstatě já pak přizvu Dášu a Veru, které vám řeknou své postřehy zase, protože Dáša má skvělé postřehy právě k tomu oblékání a vlastně k celé té naší metodě Octocodes, protože Octocodes je o emocích. Každý, kdo v sobě má zpracované emoce a nebojí se, tak ten svůj styl najde. Ale najde levou zadní a umí ho žít. Ten, kdo je vystrašený, kdo se odnaučil používat svoji kreativitu, tak ho nenajde. A i kdyby jsme prošel třema konzultacema, mě, Dáši, Veru, všichni by jsme mu řekli, tak by ten styl stejně nemohl žít. Jo. To je obrovský problém, váš problém. Já to vidím, že s váma pracuju posledních 10 let. Emoce rovná se kreativita, nebo kreativita rovná se emoce. Mě už otec můj učil, bylo mi asi 6 let, možná ještě míň, a my jsme vždycky poslouchali doma vážnou hudbu, protože můj otec hrál na několik hudebních nástrojů a byl velmi hudebně založen, měl obrovský talent. A učil mě už v 6 letech třeba poslouchat Vivaldiho 4 roční období.
A on mě učil a, říkej, Táničko, poslouchej, jak to jaro cvrliká, jak je tam prostě ta radost toho, že se objevilo to sluníčko. A teď to přechází do toho léta, kde je najednou takový klid, všechno je rozkvetlé, jo. A pak to přejde do toho podzimu a tam ta hudba začne být taková těžká. Ona už jako jde dolů, ty tóny jsou hlubší. Až to přejde do té zimy a ta zima, už tam jsou ty hluboké tóny. Ta energie toho, té zimy už je taková těžká, jo. A teď já jsem tohleto poslouchala v 6 letech. Jaký to na mě asi mělo vliv? Objevila jsem v sobě nádherné emoce. Právě ty emoce, díky kterým jsem ale já kreativní. O tom, že jsem kreativní, o tom nepochybujte. Já prostě jsem neskutečně kreativní. A kreativní neznamená, že umíte malovat. Jo? Vy máte takovou představu o tom projektu, že v podstatě vás asi budu učit malovat. Holky, já neumím malovat, tak jak vás můžu učit malovat? Ale já jsem kreativní a mám obrovskou škálu emocí, které ale dokážu zvládat a s kterými já osobně dokážu pracovat. A to je vlastně to, co já vám chci v této první části předat. Proto se jmenuje esence kreativity. Protože já vám ukážu, jak pracovat se svojí vlastní kreativitou. Víte, kreativita znamená, že otevřete srdce. Protože vlastně v momentě, kdy otevřete srdce, tak se přestanete bát. Pokud jste kreativní, máte absenci strachu, protože strach se s kreativitou neslučuje. Buď jste kreativní, to znamená, jste tvořitel, který jde tou cestou, tak jako, že si řekne, to chci, tam bych chtěla mít, to udělám. Víte, že já prostě teď jsem si udělala kamennou podlahu v letní kuchyni, protože to je prostě kreativní, mě to baví. Nebojím se fyzické práce, jo? Nebojím se zasadit strom, já jsem si udělala celou zahradu, jo? To vás chci učit v dalším díle. Kreativita znamená, že jste napojeni na intuici. V momentě, kdy se napojíte na tu intuici, tak vlastně už na vás nikdo nemá. To je, jestliže se napojíte na intuici a bude vám ta intuice napovídat, ale musíte mít to otevřené srdce. Jo? Intuice nelze udělat tak, že jsem ustrašený uzlíček nervů a plná strachu, jako co bude, jestli bude válka, nebo jestli tady přijdou migranti, tak to vás neposune nikam. Budete ustrašený balíček, který bude doma sedět, jako co bude. Vy se musíte, jestliže jste kreativní, tak otevřete srdce. Otevřené srdce znamená, že si jdu já svou vlastní cestou. Takže kreativita je zároveň odvaha jít vlastní cestou. Víte, co je kreativita? Kreativita je nalézat neobvyklá řešení. To znamená, jestliže mi někdo zavře dveře, tak já nebudu bulet a říkat, já jsem chtěla jít těma dveřma. Ale řeknu, znáte mě, já si najdu jiné, lepší. Jo? A toto je všechno kreativita. Vy jste strašně převzali tu esenci kreativity. A možná, že se mi opravdu i špatně vysvětlila, i když já si myslím, že se mi vysvětlovala dobře. Proto vlastně teď do vás takhle hučím, protože já vám to prostě chci vysvětlit, o čem to je. A že je to nesmírně důležitý projekt úplně pro každou z vás. Jo. Ta kreativita je absence strachu, to znamená nebát se nalézat nová řešení. Jestliže chcete jít životem kreativně, tak opravdu, jestliže mi tady zavřou dveře, najdu jiné a tam budu mít, vím, že mě čeká něco lepšího. Jestliže se tady zastavím, tak z největší pravděpodobnosti proto, že třeba z mě tady ještě něco čeká, jo? A můžu se kolem sebe rozhlédnout a říct, je tady, tohle jsem ještě nedělala. Nebo tohle se naučím. To je všechno kreativní. Ale kreativita znamená, že prostě mě nikdo nedostane. Já si jdu svou vlastní cestou, kterou já chci. Mé srdíčko ji chce. Já jsem napojena na své srdce, mám otevřené emoce. A proto vlastně jdu tam, kam chci já. Jo? Já vám prozradím, já jsem docela vážně přemýšlela, že se odstěhuju do toho Chorvatska, protože ne, že by se mi tady nelíbilo, ale mi strašně chybí to teplo a slunce. Jo? A teď jsem se vlastně vrátila po těch 14 dnech a vešla jsem do své zahrady a zjistila jsem, že vydržím bez slunce těch 10 měsíců, ale ne bez své zahrady.
A to je zase ta emoce. Jo? To znamená jít někam, vyzkoušet, zjistit. To je všechno v podstatě kreativní, protože vy opravdu nesmíte podléhat veřejnému strachu, který se na vás sype z médií. Protože ve své podstatě, a to vám říkám v každém projektu i v každém webináři, podívejte se kolem sebe. Je vám dobře? Je. Ve své podstatě se nám nic špatného neděje. Děje se to jenom v médiích. Jo, ale jinak pořád přežíváme a když chceme, tak kreativita je opravdu i v tom, že si postavím že si postavím skleník. Manžel vám udělá prostě terasu. Já si dělám sama terasy, tady vidíte, pomáhají mi kluci, jo, sama bych to nezvládla. Ale ta kreativita znamená, a ten projekt celý bude o tom, abyste nalezali vy vlastní řešení. Totiž pokud nejste kreativní, nemůžete ani podnikat, protože to nejde, protože vlastně každý podnikatel, nebo pokud cokoliv chcete tvořit, tak musíte mít tu odvahu jít s tím ven. Jo? Malíř, který namaluje obraz, tak nemůže říct, já se bojím, že mi na to někdo řekne, že není hezky. Vždycky vám někdo řekne, že není hezky. Vždycky. Jo? Ale taky vám řekne spousta lidí, že je krásný. A teď jako ta odvaha je taky kreativita. Jo? V podstatě systém chce, abyste byli otroci a on vás tak vychoval. A ta kreativita znamená, že se podíváte kolem sebe a uvědomíte si, že jste lidská bytost, která má neomezené schopnosti. Ten projekt bude o tom, abyste si vy v té první části uvědomili své vlastní schopnosti. Já potom odpovím na dotazy, dám samozřejmě teď ale prostor i Dáši a Veru, ale chci vám jenom říct, že ty vaše otázky mají absenci kreativity. V podstatě jsou takové jako, Táňo, mám tohle a tohle, řekni mi, co s tím mám dělat. No a o tom ten projekt ale nebude. Takže já vám vlastně ani na tento typ otázek nemůžu odpovědět, protože ten projekt bude o tom, abyste si vy sami v sobě otevřeli emoce, otevřeli vlastně kreativitu a najednou zjistíte, že si s tím problémem umíte poradit vy. Já vás budu jenom inspirovat a vést. Je to taková čočka, jo. Normálně takové webináře nemívám, ale vidíte, že prostě je většinou laskavější v webinářích. Jenže jsem trošku zklamaná, že se vás přihlásilo málo a reakce, já jsem kreativní dost, já to nepotřebuju. Nejste kreativní. Spousta z vás není kreativní. A já jsem dokonce, tady vidíte, že jsem dokonce snížila cenu na polovinu, protože vám chci dát tento dar. Dar otevřít svoji kreativitu. Jestliže otevřete svoji kreativitu, všechno v životě vám půjde lépe. A podívejte se na mě, jo? Podívejte se, jsem sama, já jsem od 91. roku rozvedena. Jsem podnikatelka od prvního roku. Taky jsem měla dluhy, protože kdo neměl v 90. dluhy, jako by nebyl, protože ta doba byla šílená. Jak říkal jeden můj známý, paní Havličková, naši rodiče zažili válku a my 90. léta. Ale tak vidíte, že jsem se kreativně v podstatě ze všeho dostala. Koupila jsem si z vlastních peněz faru, mám vlastní zahradu, kterou jsem si vlastníma rukama upravila. Vlastně starám se o sebe sama, starám se i o syna, jo. A jde to. Podívejte se, jde to. Jsem spokojená, jsem šťastná. 20 let jsem nebyla u lékaře, jsem štíhlá, což vlastně vám popíše Dáša, proč jsem štíhlá. No, protože mám v pořádku emoce vlastně. A tak dále, a tak dále. To znamená, ve své podstatě ten projekt nebude o tom, abyste měli zařízený byt hned poprvé, ale abyste otevřeli nejdřív, esence kreativity je o tom, abyste nejdřív otevřeli tu kreativitu. Vy si nezařídíte byt, nebudete se umět obléct, pokud nebudete mít otevřené srdce. To prostě nejde. To se naprosto vylučuje. A věřte mi, že vás vidím, stejně jako vás vidí Dáša a Veru, my vás vidíme 10 let, jo? Já posledních 10 let denně. Znám vaše reakce, čtu vás na Facebooku, vím, jak reagujete, vím, jak vypadáte, vím, jak jste oblečené na dovolené, posíláte spousta selfie. Já to všechno vidím.
Jo. Takže vám můžu říct, nejste kreativní. Spousta z vás není kreativní, anebo jste a máte to zablokované a neumíte to použít. Jo. Takže vlastně proto já jsem tento projekt i tuto část opravdu slevnila na půlku, protože mně nejde o počet, ale já vám chci dát tento dar, abyste pochopili, že pochopit, otevřít srdce, otevřít tu kreativitu, znamená vystoupení ze systému. Otevřete svoji odvahu, otevřete prostě to své srdce a najednou si řeknete, no a co? Vždycky se protluču, vždycky. Prostě nemá na mě nikdo, nikdo mě tady nemůže ponižovat. Jsem já, vy získáte obrovskou odvahu díky té kreativitě, otevřenému srdci. A jak říkal Malý princ, co je důležité, je očím neviditelné. To znamená, emoce nevidíte, emoce cítíte a ty jsou v srdci. Takže zabržděná kreativita jsou zabržděné emoce a o tom bude celý projekt. A já končím se svojí čočkou, já ještě pak budu stejně pokračovat. Ještě vám chci říct hned teď na začátek, ještě když jste tady, jednu strašně důležitou věc. A holky, to, že já jsem se rozhodla, tak jak jsem se já rozhodla, že teda snížím tento projekt na polovinu, tak zároveň teda padlo i mé rozhodnutí, protože vidím, že váháte, že si myslíte, že tato první část je nedůležitá. Já vám chci říct, že je nejdůležitější. A proto, pokud chcete do dvojky nebo trojky, to znamená pokračovat, je nutné mít jedničku. Bohužel prostě mě nenapadlo, že to budete považovat za něco zbytečného, protože to není zbytečné, to je základ. To je prostě základní stavební jednotka. Bez tady toho pochopení, o čem ta kreativita je, o v podstatě jako kdyby vytažení té kreativity z těch obručí, které jste si kolem sebe nastavili, bez toho nejede vlak. To jako bez toho nemůžete pokračovat. Jo, ano, budu ten projekt dělat, nebudu. Mně je to teda úplně jedno. Já vám dávám dar a vy ho buď to přijmete, anebo ne. Já vezmu tady Dášu a Veru, protože já bych je chtěla, počkej, já musím najít. A tady, super. Dášo, ahoj, Veru, ahoj. Čau, holky, ahoj. Ahoj. Veru, jo, jsi slyšet, dobrý. Dášo, já ti dám asi slovo na chvíli. Co říkáš, slyšela jsi mě? Byla to normální čočka, jako jste ode mě. Pokračovat po té tvojí čočce, to ne, však ty víš, ty jsi stejná jako já. Vy jste obě dvě stejné jako já, takže jako pokračuj. Ne, je opravdu, já vás ten holky ještě jednou zdravím, ale fakt je nesmírně důležitý si uvědomit, co ta kreativita vlastně obnáší. A že spousta z vás ji nemá, to my fakt vidíme každý den. A pro mě třeba ta kreativita je obrovská svoboda. Prostě když jsem kreativní a dovolím si být kreativní, tak můžu vlastně úplně všechno, co chci. A vy víte, že se říká, že když si něco přejeme z celého srdce, tak ten vesmír nám to dopřeje, že se spojí všichni ty andílci nahoře a že nám pomůžou jít tou cestou. Ale přesně jak říkala Táňa, my jsme odpojeni trošku od sebe, nebo trošku víc spíš. A je to dáno právě tou výchovou, školstvím, kdy my si nedovolíme tu emoci a tím pádem si nedovolíme být kreativní. A já to fakt vidím na vás, na těch konzultacích, i v těch programech o tom stravování, i při těch společných nákupech, když chodíme. Ono se to fakt všechno pojí s tím Octocodes, protože tam poznám, vy z vás, který s sobě máte chaos a teď nevíte, jak to uchopit i na ten styl, když já teda přijdu, co jste vy, tak co s tím mám dělat? Teď já nemůžu být romantička, já nebudu nosit ty kanýrky. Ale já jsem vám nikdy neřekla, že musíte nosit kanýrky. Ale vy prostě tam máte ten mantinel, protože Táňa napsala v knížce, že romantičky mají rádi kanýrky. I když vám vysvětluju, že je prostě tisíc druhů romantiček a každá může nosit něco jiného a je romantička, která může chodit v džínách a prostě v bílém tričku. Ale přesto je romantička, protože to vysílá zevnitř. Vy si nedovolíte vůbec jako pustit. To není ani fantazie, ale to svý bytí metr za, co metr, centimetr za tu vaši hranici nebo tu obruč, o který mluvila Táňa. Vidím to i při těch nákupech, kdy chodíme a já vám vybírám oblečení úplně prostě, já se na vás fakt napojím, jdeme a teď to házíme přes ty ruce a jdem do té kabinky s těma
Ježíš, tohleto, a ty si myslíš, že mi to bude slušet, a to já bych si nikdy nevybrala. A tohle myslíš, že je pro ležérku? Já říkám, no jasně, to je, ale to seš ty, to není prostě nějaká tabulka, že prostě ležérka musí mít nutně šedou svetr, když vidím, že jste prostě ležérka v nějakém momentálním rozpoložení a jak na mě působíte energeticky, protože já se na vás navnímám skrz ty emoce, že procházíte nějakým obdobím zrovna, tak vám dám hod svetr klidně růžovej, protože ho prostě potřebujete terapeuticky a vysvětlím vám, proč ho chcete. A v tom je ta kreativita, protože já kdyby šla úplně slepě podle Táněné knihy, kde je samozřejmě jenom základ, tam je opravdu to gro těch informací, to je takový to plochý, ale oktokodezi opravdu o emocích, o té esenci naší, esence kreativity, esence naší duše, o té jedinečnosti. Takže já si dovolím být kreativní a opravdu obleču tu vaši duši. Já bych nikdy holčině, byť je romantička, ale která je prostě zrychlená, třeba dělá nějaký sport nebo má prostě sportovní maminku, tak ji nikdy neobleču do šifonku a do kraječek, protože vím, že nebude se cítit dobře a za druhý bude vypadat jak blbec. Takže občas odcházíte takový jako v šoku, že a to tohle to můžu. No samozřejmě, že můžete. Můžete fakt všechno, co chcete. A když to třeba převedu ještě na to jídlo, protože víte, kdo mě znáte, že děláme i stravovací program Oktogram, což je stravování podle 8 typů. Teď jdeme třeba 21 denní poprázdninový restart. A i tam já vás učím být kreativní. I vlastně v té prodejní stránce na ten Oktogram já vám píšu, já vám nedám prostě jídelníček, já vám nedám nákupní seznamy. Já nechci, abyste mě uctívali jako autoritu. Dáša řekla, že budu jíst tohle, tak si to nakoupím a úplně bezhlavě vás odpojím od svého vlastního těla, protože já jsem si napsala nějaký seznam a vy to máte jíst. Já chci, aby vy jste se nacítili na to vaše tělo, abyste vnímali to vaše trávení a že ho máme každý jiný, to víte, jak ho máme každý jedinečný otisk prstu, tak máme jedinečný prostě enzymy a to vnitřní prostředí. Takže já vám nemůžu říct, že budete jíst prostě jenom brambory se řízkem nebo prostě jenom brokolici na vodě. Prostě každý to má jinak a vedu vás k tomu, aby vy jste si sami našli to, abyste se neodpojili od sebe, ale naopak, abyste se stali součástí fakt svého bytí na všech těch třech úrovních, což je hlava, srdce, tělo, a uměli si vybrat to jídlo, které je pro vás to pravý, protože vnímáte to tělo. A to byste se divili, jak i v těch stravovacích projektech objevujeme ty programy, které tam máme, ty nefunkční samozřejmě, které nás ovlivňují. A díky té kreativitě my přijdeme potom na to, na takový ten aha moment. Teďka třeba jedna holčina z programu říkala, já psala dneska zrovna, já když tak vidím ty vaše nádherní talíře, mě už po několikátý došlo, že na sebe teda pěkně kašlu. Já si to prostě, já to všem ostatním nachystám hezky a pro sebe si to tam fláknu na ten talíř, zhltnu to někde jenom by the way a nevěnuju tu vůbec pozornost. To asi o něčem svědčí, že? No tak pochopitelně svědčí, takže jsme tam vedli s holkama takovou diskuzi a tohle to jsou přesně ty programy, které nás brzdí, limitujou a jsou součástí vlastně té naší kreativity. Já vám dám nějaký návod, co byste měli jíst nebo co by vám mohlo slušet a vy se nasytíte nad sebe a řeknete si, jo, to sice jo, jo, to máš pravdu, tohle je dobrý, ale tohle, hele, to já nedám, protože mý tělo mi něco říká. Ta energie mýho těla se mnou nějak hovoří. A jste kreativní v tom, že si vyrobím něco jiného. Jo, hele, já to udělám vlastně z tohohle. To má stejnou esenci, nějakou stejnou energii, ale pro mě to bude takhle lepší. A tohle to všechno je vlastně ta kreativita. Takže já, i Táňa, i Veru, my v těch projektech pracujeme opravdu tak, už prostě těch 7 let, co jsme všechny spolu, že vám dělávají jenom takový vlastně průvodce, a snažíme se vás dokopat k tomu být kreativní a přijít si na to, na všechno víceméně sami. A my vás tak jenom korigujeme v těch mantinelech, abyste se nevychýlili úplně někam jako do pryč, kam nechceme a bylo to úplně nežádoucí. Ale abyste našli to svý pravý já. Protože dneska, když jsem jela semka do kanclu, z domova na to vysílání, tak mi to přesně při tom řízení, to víte, že máte nějaké ty činnosti, kdy vám to chodí, ty informace, tak mi přesně přišlo, proč, anebo kdo neumí být kreativní,
tak jsou to vlastně, to jste holky vlastně vy, který v sobě máte furt ten chaos, který buď ten styl už dávno víte, ale ještě jste ho nepřijali, protože se bojíte, čili zablokovaná emoce, čili zablokovaná kreativita. Nedovolíte si žít tu královnu, tu okázalku, protože co by řekli lidi, a není to moc, a není to málo, a nebo naopak ležérka, ježiš to já, když to, a to mi všichni budou říkat, že jsem šedá myš, a teď zase v programu všichni mi říkají, kdy už konečně skončím tady s tou dietou bláznivou, to jak proč si to dělám, a hrozně se necháváte ovlivnit tím okolím, co kdo na to řekne, čili nejste stabilní, nejste zakořeněný dostatečně v tom svým pravým já a v té své síle. A pokud jsem kreativní, jak jsem vám říkala na začátku, já v té kreativitě vnímám obrovskou svobodu. A pokud jsem kreativní, pokud jsem svobodná, tak já si vlastně můžu dovolit udělat cokoliv. A můžu si dovolit udělat i tu chybu, protože když udělám tu chybu, tak my víme, že chybama se člověk učí. A kdybychom ty chyby nedělali, tak stagnujeme na té jedné úrovni a v životě se nikam neposuneme. Takže ty chyby jsou vlastně zkušenosti, skrz který my víme, že jsme se posunuli dál. Takže za každou chybu, za každou zkušenost poděkovat, řekneme si, no jo, tak já jsem to podělala, já vím, ale vím, proč to bylo, no a příště už ji neudělám. A v tu chvilku udělám ten skok vejš. A tohle to všechno je ta kreativita. Ono zdánlivě, vy jste si fakt možná mysleli, že no, jenže Táně se to říká, ona je kreativní, ona umí sladit tam ty květináče a tato kytka k tomuhle a teď k tomu dá ten svíce na celý, to je takový krásný, ještě do toho svítí to sluníčko. Ale je to tím daný, že vlastně ona ví, kdo je, že to je tak Táni. A pokud my víme, kdo jsme a že to chceme mít přesně takhle, podle sebe, a že do toho dám tu emoci a řeknu, já jsem si to takhle udělala hezky, říkám, je, tyjo, to je hezky, já to takhle chci, tak je to ta moje kreativita, ta moje iniciativa, že já se na to chci dívat a třeba zítra přijdu a úplně to předělám. Jo, to mě doma furt holky buzeruju. Musíte jí furt přendavat ty květináče. Říkám, no, mě už se to zase nelíbí. Já si to včera říkala, že to není hezký. No, ale dneska už mám zase jiný, já jsem zase pokročila někam dál. Já sedačky, jo. To je lepší přednávat květináče. Ty máš ty sedačky. Ty jsi do letní kuchyně. No. Ale já jsem tě jenom přerušila, protože bych chtěla právě ještě na to navázat, že vlastně, jako zaprvé, pokud bych já neuměla používat kreativitu, to znamená emoce, tak bych nenašla Octocodes. Jo, protože to prostě, rozumíte, v čem je ta kreativita? Že já jdu a říkám si, ty blaho, ten člověk se chová tak. Já si dneska někdo zazdílel písničku od Barbry Streisand z filmu, který se jmenoval Takový jsme byli, rok asi 74-5, já nevím, schodila jsem na Gimbal. Já jsem se na tu písničku dneska náhodou koukala, tak jsem se tak zasnila, protože to jsou gymnaziální léta. Ale já si vzpomínám naprosto jasně, když jsem se dívala na Redforda, mladého, krásného, a Barbru Streisand. A upozorňuji vás, že mi bylo asi 18, jo, v té době. Já jsem hluboce už tenkrát cítila tady vevnitř, že Redford je okázalý sporťák, který jde za v podstatě povrchní energií. A Barbra Streisand v tom filmu byla velmi hluboká, taková jako až ležerka, která měla úplně jiné hodnoty ve svém životě. A v podstatě mě celý ten film šla jasná informace, ti dva se k sobě naprosto nehodí. A celý film o tom byl, jo. No. Ale mě bylo 18 a já jsem stejně ten film zkoumala z hlediska psychiky, ale kdybych nebyla kreativní a neměla ty emoce, tak vlastně mi ten film úplně jako hezký Redford, hezká Streisand. Jo? To znamená, víte, o čem je to celé to prožívání našeho života? Je opravdu o tom otevření těch emocí. Přesně jak píše Dáša. A za druhé ještě chci k tomu říct jednu věc, že jo, a takže ještě se vrátím teda. Já bych to neotevřela, kdybych v sobě tu kreativitu neměla. A víte, co je to ještě ta kreativita? Ta odvaha. Jo, protože rozumíte, představte si, že já jsem si vymyslela metodu, kterou jsem si napsala já sama. Já říkám, tak to bude. Jo. A podívejte se, kolik vás je.
kolik je za těch 10 let vás naprosto spokojených žen, rodin, dětí, kterým tato metoda obrovsky změnila nádherně a pozitivně život. Ale měla jsem já tu odvahu jí prostě říct, hele, mi se zdá, že to bude fungovat. Jo, ale to je ta kreativní odvaha. Jo, takže vlastně, a teď chci říct ještě jednu věc, už ode mě, holky, nečekejte jiný projekt než tento, zaměřený na tu kreativitu vaší duše, protože já si hluboce uvědomuju, že jestliže máte někde brzdu v tom být úspěšné, spokojené, šťastné, být ve svém stylu naplněné, protože já jsem naplněná rebelka, Dáša taky, Veru naplněná avantgarda, tak vlastně já jiný projekt už dělat nebudu. Já s vás budu tahat tu absolutní podstatu. To znamená, vím, že Dáša je úplně skvělá přes hadry, ona to umí tak, jak jsem to uměla já, jo, a v podstatě umí dělat konzultace, umí dělat v podstatě i oktogram, protože tomu taky rozumí. Takže vlastně část oktokodes, která je opravdu, jako, víte, že oktokodes je holistická, umí Veru, část umí Dáš, teda umí Dáša, část umí Veru, tam se dostanem. Takže já vám jenom chci říct, že ode mě už jiný projekt nečekejte a úplně ještě teď vám řeknu jednu věc, jestliže tento projekt pojedu teď na život, tak bude výjimečný. Jo, tady vidíte, že ta moje energie je opravdu, já jsem nastartována vás to naučit a dostat to z vás, jo? Abyste opravdu šli dál, protože vy se jinak neposunete dál. Ten posun celý a vzestup našeho vědomí je opravdu otevřená kreativita, otevřené srdce, otevřená emoce. A ještě vám řeknu jednu věc. Vám dneska nikdo nepomůže, holky. Jo, protože jestliže budete chodit na regresní terapie, akášu, kineziologii, všechno, ale vám pomáhá někdo jiný. A ono to přestává fungovat. Vy se potřebujete sami otevírat. Sami. Vy si musíte umět pomoct sami. Vzestup té bytosti, toho našeho vědomí do té 5D, znamená, že si umím pomoct sama. Vy nesmíte být odkázány na nikoho jiného. Tak, jak to říkala Dáša, řekni mi, co mám nosit. Jo? A to není ležerní. Jo? No není. Já jsem taky jednu ležerku oblikla do červených triček a byla šťastná, protože to v tu chvíli potřebovala. Je to naprosto přesně tak, že vy neumíte ani vnímat současný stav, protože zase tam jsou ty emoce. Takže promiň, že jsem tě přerušila, ale já jsem to potřeba říct, protože vlastně my se jinak, holky, vy se neposunete dál, pokud tohleto nebudete umět otevřít. Dáme prostor Veru? Jo, já stejně nevím, kde jsem skončila. No ty navážeš pak, samozřejmě dám jo. Ještě prostor. Tak Veru, prosím tě, řekni, jak ty vnímáš ve svém životě a ve svém bytí a ve své práci kreativitu. Já bych tady možná jenom doplnila k tomu, co jste říkala, že jinak je to hra prostě. Jinak prostě žijeme ty role, to, co jsme se naučili a prostě to není autentický, je to prostě falešný. Proto nám v tom není dobře. A pak jsme schopní, já si pamatuju kdysi, když jsem psala si webové stránky, když jsem měla ještě kozí farmu a psala jsem si tam nějaké věci, co mám jako ráda. A pak jsem si to jako, vypadalo to hezky, hodilo se to k tomu a ty jsi si to přečetla. Nevím, jestli po dvou a říkám si, tyjo, proč to tam píšu? Jako dělala jsem, to zavařovala jsem, protože jsem nechtěla tu úrodu vyhodit a strašně mě to jako sralo, jo, říct. A já to tam napíšu. My se to hodí, vždycky to tak jako k tomu zaobalím a říkám, teď já to vlastně mám ráda. Jo, a my jsme tak zvyklí a přitom jako dělala jsem to a byla jsem ráda. Jiný činnosti třeba jo, ale tato nebyla. Pak se říká, jo, no to baví manžela. On si to užíval, ale já ne, jo, jakože dělali jsme to spolu, ale já jsem to napsala, že to dělám a vlastně to k tomu sedělo, ale my nad tím vůbec nepřemýšlíme, jo, to bylo kdysi, jo, ještě před Octocodes, to mě proklaplo ze všech stran, tahle cesta, že jo, musela jsem si ji taky projít, skrz ty svoje bonusy, role, všechny nánosy, abych prostě si fakt dokázala, ale když to potom najdete, i ten styl a otevřete se ty kreativitě, vlastně se vám zvede ta sebedůvěra, jo, přijde skrz tu odvahu, přijde ta svoboda, to prostě si ustát to svý. A pak ani vlastně neberete osobně, když by se to někomu nezdálo, protože víte, že to máte správně. A to, že ten ostatní to jako ten svět kolem to nechápe, tak už vás nerozhodí. Jo? Protože navíc třeba pak vidíte, že
ty ostatní jsou sami zablokovaní, že třeba by to sami chtěli a vlastně vám závidí, že to máte. A jen vám to neumějí říct, jo? Ono dost často nezávidíme těm druhým úspěch, ale zrcadlí nám to náš vlastní neúspěch. Jo? A mě tam vlastně přišlo, my jsme se chvíli povídali tady před webinářem, tak jsem na tom chvilku ještě přemýšlela, než jsme začali, že vlastně to můžete udělat pro to svoje vlastně vnitřní dítě tohle. To bude jako, furt se o tom mluví, je o tom spousta prostě kurzů, možná jste byli na nějakém semináři, my jsme vás o tom taky, myslím, že jsme to součást nějakého programu měli, že jsme nějakou meditaci nebo nějaké vyzývání k tomu, jako dělat si tu radost, otvírat ty naše sny, začít si plnit to, co jsme jako děti chtěli, protože tam jsme ještě právě kreativní byli. Jo? A můžete to vidět i na svých dětech, jo? Nebo je to krásné, vlastně vidět na dětech, který vlastně jdou, já ještě částečně dělám průvodkyni v lesní školce a tam je to nádherně vidět, protože my jakoby vedeme k tomu, aby byli co nejvíc, mají tam velký prostor i na tu volnou hru, jo, aby byli kreativní vlastně z ničeho, si stavili něco v té přírodě a pak tam třeba přijdou, protože máme i kroužky a přijdou tam děti ze školy, z normální školy. To je jako strašný, že my když jim vlastně řekneme něco, tak ty děti to chtějí udělat. Hned prostě všechno. A já jsem pak, taky se vztekám, že ty děti nám odporují, že vlastně chtějí to dělat jinak a po svým, jo, ono je to někdy náročný v té skupině. Ale mě pak zarozilo, když ty děti z té jako normální školy, co tam přišly, okamžitě to šli všechno udělat. Vůbec nepřemýšleli, že jinak, prostě chtěli, ale to byl rozdíl třeba 2 let, jo, jakože v rámci toho věku. To bylo tak děsivý pocit, že jsem si říkala, ještě, jako jsem byla ráda za ty naše děti, který jako si, že jim necháme tu kreativitu, že jim necháme ten vlastní názor. Taky tam mají mantinely od do. Ale opravdu to bylo děsivý srovnání, jako jak brzo o to přijdeme prostě. A vy si můžete možná všichni vzpomenout, když se vrátíte do toho dětství, jak jste mě po něčem strašně toužili. Hrát třeba na nějaký hudební nástroj. Rodiči vám prostě řekli, ne, to je drahý. Jo, nebo u sebe muzikant nebude do toho, nebude investovat. Ale to vůbec nešlo o to, že budete jako se tím živit. Vás to prostě bavilo, protože vám to dělalo dobře. Spoustu kroužků nám rodiče zakázali, nebo nám řekli, choď na tohle. Jo, a nebo nám naopak dali třeba spoustu kroužků, to je dneska takový mod. A ty děti to třeba vůbec nebaví, oni chtějí něco úplně jiného. Jo. Že třeba romantičky by radši s maminkou doma vařili a prostě jim rodiče nandají třeba v dobrý víře, aby je zaměstnali, ale to je ale další, jo. Takže vlastně ty děti fakt nemají, už ani děti nemají čas být kreativní a žít sami sebe, což je jako šílený, jo, ale fakt to začíná velmi v nízkém věku, jo, takže není se čemu divit, že jsme jakoby v tom zabržděni, že se k tomu musíme vracet, takže jsme tak zvyklí poslouchat, jo, ale prostě o tom to není. A právě mi to přišlo krásný, jako pokud chcete něco udělat pro to své vnitřní dítě, který máme v sobě všichni, i když jsme dospělí a starý, a to je úplně jedno, kolik nám je. Máme to v sobě a to naše vnitřní dítě je spojené s tou kreativitou, s tou radostí, nadšeností, jako jít zkoušet nové věci, věřit tomu, že se to povede. Jo, jako ta Pipi Punčocha, jo, můžete si přečíst tu Pipi Punčochu, to jsem nikdy nedělala, to mi půjde. To je přesně ta esence, jako zkusím to, budu věřit tomu, že se to podaří. Protože o tom nic nevím, tak nemám žádné pochybnosti, co udělám blbě, protože to prostě zkusím. Jo, a to se projevuje podle mě úplně potom ve všem, jo, jak vám to Táňa Zášu popisovali, to je ta esence toho, že pak, když tohle dokážete naslouchat tomu vnitřnímu hlasu, tím svým emocím, dokážete to jít ale i zkusit v té realitě, tak se to projeví na všech úrovních vašeho žití. A tím se osvobozujete, tím jdete vlastně, takhle začíná to žití toho vašeho talentu nebo poslání. A vidíte to krásně na Táně, jako následuje svou kreativitu. Bylo spousta projektů, které byly tak jako naplněný, tak jste je furt chtěli dokola, ale Táňa prostě nezradí to svoje vnitřní dítě, nebo to své srdce. Jít by to nebavilo, ať nebude dělat jenom kvůli penězům, jak by dělali jiný. Hele, to se vlastně čeho dělat prostě 20 let, aby to, kdyby z toho nebyla šťastná, neměla by to z toho tu spokojenost. Jo, a my jsme, ten systém nás tak přeorientoval, že prostě za to musíme mít veřejné uznání, nebo peníze, nebo prostě nějakou slávu, ale o tom to vůbec není, z toho nejsme šťastní. To si můžete podívat na ty lidi, co mají vlastně nejvíc peněz, je jich hodně, co jsou jakoby hodně bohatý, protože jsou zamindrákovaní, že vlastně pro svý rodiče nebyly dost. Většinou to vlastně, můžete si přečíst životopis nějakých slavných osobností, jo, nebo k tomu dojít. A ono je to tak hnalo, to, aby vlastně v očích těch rodičích, jako svýmu otcu, dost často jsou to muži, kteří se chtějí zadvědčit svýmu tátovi, že jsou dost dobrý. Tak je to furt hnalo, jako tato nesebedůvěra k tomu, jako si to navenek vybudovat. Ale vevnitř vlastně to není, protože to nepřichází zvenku.
To přichází z toho, že vlastně následujete to vnitřní a začnete to žít. Takže Táňa přesně je krásný příklad, že to dělá kvůli tomu svému pocitu, aby jí to dávalo smysl, to, co dělá. Protože my tady nemáme prostě tisíce let v této inkarnaci, že jo? Ono se nám, jako my to máme trochu omezený. A to je to nejdražší, co máme všichni. Ten čas. A když nebudeme naslouchat sobě, tak ho prostě nebudeme žít tak, aby nám bylo dobře, aby nás to uspokojovalo, ten náš život. A další věc je, že nemůžeme si říkat, že to budeme dělat až v důchodu, že? Už nemáme mít prostě sílu. Musíme začít aspoň v nějakém volném čase, že jo? Jo, aspoň chvílema si dělat ty radosti a fakt se to naučit poslouchat. A spousta z vás chce změnit práci, nemá ji prostě, není tam spokojená. Ale to nejde jako takhle zvenku si říct. Nejde zase si říct, koupím si kurz, pojedu, udělám si marketingový tyhle strategie, ale pak bude ten produkt prázdný, který to budete nabízet, protože tam nebudete vy. Vy musíte nejdřív pochopit, kdo jste vy, jaká je ta vaše esence a naučit se vlastně naslouchat tomu vnitřnímu. A ono se to ale neustále mění. To je další věc. To u té Táni to prostě krásně vidíte. Ale o tom to je. My se pořád neustále vyvíjíme, posouváme, aby jsme z toho měli tu radost. Teď to vidíte u těch dětí. Chvíli se hrajou s tímhle a za chvíli prostě zase něco jiného. I ty emoce, ty děti, když jim to jsou ještě fakt malý a neblokujete jim to, tak chvíli jsou strašně z něčeho nadšený, radost. Za chvíli něco naštve, hrvou šíleně, nebo vztekají se, ale za dvě minuty už o tom nevíte. Je to pryč. Oni to prostě prožijou, jak to přichází, prožijou a nenechávají si to v sobě. Žádný naštvání dlouhodobý, ne. Odejde to, přijde to, odejde to, jo, a chvíli dělají tohle, pak tohle, a ty děti jsou nesmírně kreativní odmala. My to v sobě máme, jenom to v nás prostě bylo zabito. Jo, naši děti, když teď už jsou možnosti trochu lepší, takže spousta z vás se snaží jim dopřát něco lepšího, dá se to, ale samozřejmě, když vy budete zůstávat jako nastavený jenom v té hlavě, tak ty děti stejně nejvíc ovlivňují vždycky ty rodiče. Takže jestli chcete i dát vklad vašim dětem do šťastného svobodného života, a nejde o to, kolik budou peněz na účtě, ale že budou prostě šťastní. A ono vám to ale stejně přinese, když budete přinášet do světa tu svoji kreativitu, tu svoji autenticitu a svoji esenci, protože to je pravý, ty lidi to poznají a půjdou za váma. Takže třeba se vám pak rozjede i nějaký vlastní tvoření, vlastní podnikání, po kterém třeba dlouho sníte, ale právě tím, jak to nerealizujete, jak si nedůvěřujete, tak to nepustíte. Jo. To může být krásný vedlejší efekt, který, nebo aspoň, že si to dovolíte žít ve svém volném čase. Já si myslím, že to je prostě základ, bez toho nemůžeme být šťastný, že s tím úplně souzním, co říkají holky. A právě opravdu celý ten systém nás vede, že jsme tady useklí. Někdy se dostaneme do srdce, ale máme třeba úplně odpojenou půlku těla. Jo, to je, když se třeba pracuje s panevním dnem nebo prostě s ženským cvičením, tak máme odpojenou tu půlku těla, ale tam je vlastně další to centrum, že jo, v té druhé čakře, té kreativity, toho tvoření. A my to máme prostě zablokovaný, proto nevnímáme, kolikrát, co nám dělá, jaký potraviny, protože i to trávení je dole. Jo, my jsme takhle. A to, když vidíte ty děti, jak jsou pohybliví, jak prostě celé to tělo s ním vyjadřují se prostě každou buňkou svojí, tak takhle je to správně. To, že my nejsme roboti, my nejsme hlava, jo, jako jenom. My to máme prostě v celém těle, takže možná další, kdybys doplnila, viď to s tím, jak vlastně se to projevuje, jestli máme smutek, nebo jestli máme radost do celého těla, že už je to opravdu vědecky podložený, že to ovlivňuje každou naši buňku, že si to jako nevymýšlíme, tak možná to řekni, to je strašně zajímavá informace. Jo, já jsem holkám akorát popisovala, že určitě některý víte, že chodím do školy jednotné medicíny a psychosomatiky, úžasný Jarmile Klímový, a zrovna jsme probírali teďka evoluci a vývoj a proč to tak je a není, a to jsou přesně taky ty kreativní myšlenky, že takhle to nemohlo být, ale na základě fakt vědeckých, zase jiných matematických propočtů je, že to, co oni nám předkládají, je blbost. No a dostali jsme se pak i na úroveň vesmíru a vůbec jako světa, že platí ty vesmírné zákony, jak vně, tak uvnitř, takže vlastně co všechno, co se děje kolem nás, se propisuje do nás jako dovnitř, úplně do morku kostí, jak říká Táňa, to znamená do úplně jednotlivých buněk. A ty emoce mají obrovský vliv na to naše vnitřní buněční prostředí. A když si představíte ten metabolismus, jak funguje v těle, to, co vás učím v oktogramu, že když přijmeme nějaký bílkoviny, to znamená kus masa, tak ono se to tady v tom žaludku nějak prostě celý rozloží, rozseká se to na ty jednotlivé aminokyseliny, s kterými si pak játra dělají dál, co chtějí, a posílají to, kde je potřeba, protože bílkovina je nositel informace.
A ta bílkovina fakt je ovlivněná tím, jak se cítíme. Takže buď ta bílkovina je happy, je šťastná a proniká tou buněčnou stěnou do té buňky, do membránu a říká, hele, dobrý, je to všecko v pohodě, anebo je prostě naštvaná, závistivá, nepřející, vystrašená, vystresovaná, prostě si představte ty nejhorší emoce, které můžete, tak ta bílkovina prostě zase projde tou buněčnou stěnou a ovlivňuje to vaše celé vnitřní prostředí, to znamená tu buňku, tu tkáň kolem a víte, jak se rozvíjí všechny ty, jak ta tkáň roste a regeneruje, když má ty pozitivní emoce a tu energii, která tam proudí, ty informace z těch bílkovin, anebo ty negativní. A víme, jak vzniká samozřejmě rakovina, tady ty patologické jevy v těle. Takže je úplně úžasný taková ta synchronicita, já jsem to holkám vyprávěla, co jsme zrovna probírali na víkendu ve škole. A jak vlastně to souvisí i s těma emocema a s tou kreativitou a se vším. To nedá se oddělit opravdu jedno od druhého. A proto, když Octocore pracujeme na všech těch třech úrovních toho, té naší bytosti, hlava, srdce, tělo, tak to má opravdu hluboký smysl. A proto se snažíme z vás ty emoce vydolovat. Když brečíte u těch konzultací a teď se za to stydíte, tak kolikrát fakt nestačí ty krabice těch kapesníků, kam breč, jen to musí prostě ven, pak zase, když se potřebujete něčemu zasmát. To jsou všechno věci, které nás opravdu ovlivňují na tom našem, na té nejnižší úrovni vlastně buněčné, která je ale tím základem. Takže být kreativní, dovolit si emoce je strašně důležitý i z hlediska toho zdravotního našeho stavu a určitě to patří k tomu lifestylu, k tomu životnímu stylu jako takovýmu. Protože pokud platí tady ty vesmírný zákony, jakože platí, to je prostě matematický opravdu jako propočty, tak nemůžeme jedno od druhého oddělit a kdybychom i jedli stoprocentně prostě stravu, kterou třeba já bych vám nadiktovala, jak jsem říkala v tom oktogramu, že vám udělám soupisy, nákupní seznamy a prostě teďka jedeme tu zásaditou stravu, tak bych vám řekla brokolice pH 8, takže nic, co má míň jak 8, nebudeme jíst, protože už je to kyselý, tak abych vám to nalajnovala, tak vy byste řekli, no tak ta Kube, co vás je úplně zbláznila, ta se fakt jako, to nebudu jíst prostě jenom brokolici. Jo, a tady s tou emocí, nebo někteří z vás by řekli, ano, Dáša to umí, ona, já jí důvěřuju, tak to prostě budu jíst, jak ona říká, ale z jakou emocí to všechno budete jako jíst a zpracovávat, jo. Takže i kdybyste jedli, ale fakt na 1000% dobře, ale s nějakou takovouhle jako averzí, nevěřili tomu, nevěděli, proč to děláte, tak ten efekt výsledný na tu buňku, na to prostředí vnitřní, to bude mít úplně opačný. Takže to naše psychické, duševní nastavení, popustit uzdu těm emocím, té kreativitě, nemít strach, být fakt svobodný, jak já jsem vám říkala, že ta kreativita je pro mě hlavně svoboda, tak tohle to všechno, když si dovolíme, tak potom přispíváte k tomu svýmu vlastně zdravýmu já, protože jsou zdraví ty buňky, oni jsou happy, tak jak o tom mluvila Verunka. Jo, že ty děti, když si dělají, co chcou, tak oni se chvilku sice řvou štěstím, chvilku řvou naštváním a chvilku bitka, ale pak jsou prostě v pohodě, když to dělají spontánně a ne podle toho, jak to jim lajnují ty rodiče nebo ty učitelé, vychovatelé a tak dále. V podstatě happy a zdravé. A já na to ještě navážu, holky, aby vám bylo ještě jasné. Jedna věc, protože samozřejmě vy tu kreativitu v něčem musíte se popustit a naučit, jo. To znamená ten interiér, s kterým já budu pracovat, protože já vás chci učit kompozici, struktury materiálu, barvy, to všechno je neskutečně důležité začít vnímat, tak jako mě ten můj táta učil tu vnímat tu hudbu, jo, už v těch 6 letech. On mě samozřejmě učil, mi říkal, podívej se, jak jsou ty barvy, podívej se, jak se dělá tohle. Já to mám prostě od malička, jo, já to mám nastaveno, to znamená, ty budeš kreativní a hotovo, jo, já mám to štěstí v těch mých rodičích, že mi tohle to fakt jako narvali do toho života, takzvaně, ať chceš nebo nechceš, prostě budeš, jo. Ale já chci říct ještě jednu důležitou věc, že vy se to na něčem musíte naučit.
Jo? A jako nemůžete se to učit na abstraktních věcech, protože vy se musíte přestat bát. To znamená, že v podstatě celé ty 3 měsíce, co s váma budu, holky, a jestli to umím dobře počítat, tak máte video ode mě asi za 300, takže fakt si myslím, že jako já už větší charitu dělat nemůžu, protože v podstatě máme i nějaké náklady. Takže opravdu jsem vám, toto je pro vás obrovský dar. A povedu vás v něčem, co je hmatatelné, jo? Abyste se tu kreativitu, jako abyste se přestali bát. Jo? Takže mám opravdu, jako ten projekt je vymyšlený tak, abyste na hmotných věcech začali tu kreativitu otevírat. Na hmotných věcech, abyste se přestali bát. Jo? To znamená, opravdu můžete si vzít doma 4 talíře a na tom se budete učit v podstatě být kreativní. Nebudete k tomu potřebovat nic navíc. Jo? A nebo prostě si vezmete tušky barevné, mně je to úplně jedno. Ale v podstatě je to beznákladová výuka kreativity s tím, že se to musíte učit na hmotných věcech. A můžu vám říct, že třeba my máme s Dášou i s Verou zkušenost, když jsme dělali jeden projekt a jednou jsme opravdu těm, že nám dali za úkol, vyfoťte se v tom, co máte doma nejhorší a to, co máte nejlepší a dáte nám 2 fotky. A my jsme seděli a říkali jsme si, nevíš, která je která? Přísahám, my jsme nerozeznali, který je ten špatný outfit a který je ten nejlepší outfit. Takže vaše kreativita opravdu, holky, je zabržděná. Jo? A učit se to můžete třeba na těch hadrách, ale to jsem zjistila, že je velmi těžké, protože tam opravdu, víte co, ty hadry už jsou velké množství věcí, které souvisí s vámi. Jo? To znamená, i kdybyste měli super outfit a tvářili se prostě jako hvězdy, být jste romantičky, tak stejně v tom budete vypadat blbě. Takže ta kreativita a ta forma tohoto 3měsíčního začátečního projektu, který se jmenuje Esence kreativity, já vás budu učit opravdu na malých hmotných věcech, tam, kde to pochopí každý. Jo? Doufám, že každý. Jo, a ještě vám chci říct k té emoci. Já ty emoce v podstatě opravdu, já své emoce žiju a můžu vám říct, že každý den, téměř každý, já si to ale jako nepočítám a neuvědomuji si to, ale někdy je to 6x denně, někdy je to 1 denně, nevím, nesleduju se, ale jedna z mých nejčastějších věd je, že se podívám na ty pejsky a řeknu, pejsci, my se máme. My se máme tak dobře, jo. Ale jako není to tím, že bych měla hmotný majetek, ale že prostě se máme. Že vlastně my se máme s pejskama, máme se svým synem, rádi, všechno nám funguje, mám tu zahradu a máme tady ty pastviny a můžeme chodit na ty procházky. A vlastně to je to, co když, jak říkala ta Dáša, jestliže tomu tělu dáte tento signál, jo, my se máme, já se mám dobře, já se mám skvěle, ale já nelžu. Já to cítím. Jo? To znamená, to tělo neustále dostává tuto informaci. Jo? Pak nemusím chodit k tomu doktorovi, protože mi nic není a jsem zdravá. Jo? A to budu mít za 3,5 roku, to ani nebudu říkat, kolik mi bude, ty vole, to je šílené. Jo? Ale prostě nebudete nemocné. Jo? Nemoc je vlastně stav emocí, že? Což vám řekla teď Dáša a Veru taky. Takže ve své podstatě celý ten projekt je o otevření srdce, otevření vlastně kreativity. Přestat mít strach, třeba zveřejnit pár fotek, jo? A vidět v tom, jako naučit se vidět v tom to hezké. Protože estetika je jedna z velmi důležitých věcí, které jsou kolem nás. A když máte hnusné oblečení, když máte, bydlíte v hnusné bytě, když máte kolem sebe protivné lidi, když máte prostě, jíte hnusné jídlo, jak mám, nemůžete být šťastný. A všechno to lze změnit. Jo.
Takže já si myslím, že jsem vám řekla úplně všechno, jenom chci zdůraznit znovu, že bez jedničky neprojdete do dvojky a trojky. Prostě nedovolím to, protože vím, jak je tato část nesmírně důležitá pro každou z vás. Takže pokud jste si mysleli, že stačí jako udělat zahrady a já už to budu umět, ne. Vy tu zahradu nebudete umět, pokud nebudete mít v sobě ty základy toho, co jsem vám teď řekla, to znamená tu esenci, nepochopíte esenci vaší vlastní kreativity, pak se mě už nebudete ptát na ty otázky a já vám je teda fakt dneska ani nebudu odpovídat, ani je nebudu číst, ale děkuju za ně všem, kdo jste je napsali. Jo, to jako vážím si, že jste ty otázky napsali, odpovím vám někdy jindy, nějak jinak, ale opravdu nemůžu vám odpovědět na to, jestli je pro vás lepší obývací stěna z dubu anebo z modřínu. To nejde. To musíte vědět vy sami. Ale vy sami to budete vědět v okamžiku, kdy sami sebe na sebe naladíte, ucítíte svoji vlastní kreativitu a já neváhám, když někde něco vidím. Neváhám. Já vím, že to chci. Vím, že se mi to hodí. Jo? Vím, že prostě tohle to je přesně to, co potřebuju mít na faře. Jo? Pak už nebudete váhat. Jo? Stejně jako když já jsem udělala faru, byla to polozřícenina, ale my oba dva se synem jsme udělali. Jo, a to víte. Já přece bych nemohla za někým jít a říct Dáši, Dášo, myslíš, že to mám koupit? Podívej, stojí to tolik a tolik. Je tam tak velká zahrada. Myslíš, že to zvládnu? Jo, a co by mi na to mohla říct Dáša? Říkám, jestli jsi střelená, teď to víš sama. Já to vím sama. Jo? To znamená, já se nemůžu ptát ani Dáši, ani Veru, jestli si mám pořídit tenhle ten svícen. Jo? Nebo jestli si mám ten stůl dát tak, nebo onak. Já se podívám a řeknu, mně tady ten stůl vadí, já ho chci tam, no tak si ho přesunu. Jo? A to je ta kreativita. Takže vlastně vy se to opravdu musíte učit, proto je to o tom, jako ten projekt je o těch interiérech a o tom bytu a o těch zahradách a vlastně o tom prostředí, v kterém žijete, protože vy každá svůj byt máte. Každá bydlíte. Jo? Takže vlastně na čem se to chcete učit? Přece vám nemůžu říct, kupte si malířský stojan, já vás budu učit. Nenaučíte se nic. Vy se musíte učit někde, kde prostě kolem sebe máte věci, ty věci mají energii a teď vy se na těch věcech začnete učit, jestli ta energie je pro vás příjemná nebo není. Jo? Ale já vám nebudu říkat, to vyhoď, posuň to o 2 metry, jo? Já to umím. Já bych vám to klidně dokonce i takhle nainstalovala. Ale já vás nebudu. Vy ode mě chcete, abych vám darovala nebo prodala ryby. Jo, jak mě správně upozornila Veru. Já vás budu učit rybařit, miláčkové. Protože jako když vás naučím rybařit, tak tohle, co budete mít v sobě, co se ode mě naučíte, budete mít na celý život, za prvé. Za druhé to budete učit svoje vlastní děti a ty vaše děti budou daleko šťastnější a ještě to bude učit další jejich děti, to znamená vaše vnoučata. A když už jste velcí a vaše děti už na vás kašlou, tak to budete učit vaše vnoučata. Jo, to znamená, to je vlastně přesně, jak mě děkuji Veru, že mě na to upozornila, že já vám nebudu prodávat ryby, jo, ale já vás budu učit rybařit. To znamená, vy se to naučíte sami, vy to sami pochopíte. Jo. Tam byl dotaz, kde nakupovat romantické nebo avantgardní oblečení. My víme s Dášou, že vejdeme do jakéhokoliv obchodu. Všechno tam je. Jo, to znamená, jestliže nevíš, máš uzavřenou kreativitu. Jo? A tak dále, a tak dále. Takže dotazy vám číst opravdu už jako nebudu, jako protože už v podstatě já si myslím, že jsem vám obrovskou spoustu věcí odpověděla. Odpověděla vám Dáša, Veru. Dám vám slovo, holky, ať se rozloučíme, protože jsem říkala, že nechci, aby to bylo nějak dlouhé a určitě ne přes hodinu. A tak zkuste ještě říct něco na závěr. Dáša. Já nevím, čím to ukončit. Je to takový, to je fakt téma, o tom bychom by mohli mluvit 3 dny, možná bychom mohli udělat nějaký seminář na toto téma rozvojový. Ne, asi to, že prostě je potřeba, jak vás učíme hledat sami sebe, tu svoji vlastní autenticitu, být
tím diamantem sami pro sebe, tou oloupanou cibulí bez těch šlupek, tak takhle vlastně i tou kreativitou k tomu dojdete. Protože vy si zkusíte vzít na sebe jeden hadr, druhý hadr, třetí hadr a sami si řeknete, a jo, tak tohle jo, no tohle v žádném případě ne, a který z těch dvou je lepší. Nebo to samý, když si fakt poskládáte ty kytky, tak svícny, tak můžete si udělat 3-4 kompozice, vyfotit si to a kouknout se na to druhý den a říct si, to jsem se pomátla, tady to je úplná kravina, to k sobě vůbec neladí. Takže tady i takovou jako retrospektivní práci, jak jsem vám říkala, že já přesouvám ty květináče, tak jeden den se mi to líbí, protože jsem měla asi nějakou náladu nebo nějakou emoci a druhý den zjistím, a takhle se mi to nelíbí, potřebuju to zase jinak. No, takže i ta kreativita souvisí podle mě, rozvoj té kreativity s tím naším osobnostním růstem, s tím seberozvojem, protože při každý kreativitě, v každý činnosti, kterou uděláte, tak objevíte zase kus sebe. A nebo i kus toho nefunkčního sebe, ale tím, že na to přijdete a odstraníte to, tak si řeknete, aha, no jo, teď jsem zase lepší. A v tom všem je za mě ta kreativita. A někoho víc baví ty kytky, někoho hadry, někoho interiéry. Teď mám holky, které třeba v tom restartu po prázdninovém mají tak nádherný fotky, tam je vidět, že prostě fakt si to jídlo chystají z lásky k sobě, jak já mám to svoje heslo, protože i sami pro sebe si to udělají nádherný. Takže na té naší kreativitě opravdu velmi záleží a řekla bych, že od toho odvislí to naše štěstí, ta naše náplň. A když jsme kreativní, tak i když se nám to fakt jako nepovede, to neznamená, že kreativita je, že to musí být jako dokonalý nejlepší, ale že něco zkusím, že jdu dál, že se rozvíjím a můžu přijít na to, že takhle to nefunguje. Ale furt je to ta kreativita, která za mě fakt nám dává obrovskou svobodu a má smysl. Protože jednoho dne prostě přijdete na to, kdo jste a jak si to udělat kolem sebe tak hezký, aby vám v tom bylo krásně, abyste se oblíkli tak, že ráno řeknete, a jo, dneska mi to sluší, tak jdu. A když si nachystáte třeba tu snídani a řeknete si, ty, já jsem se tak hezky nachystala, pochutnala jsem si, to mám krásný ráno a budu mít celý hezký den. Takže všechny tadyhle ty úrovně toho našeho kreativního života mají vliv na to, jak se cítíme a jak na celý ten životní styl a na to zdraví, jak jsem říkala už původně, jak se to všechno propisuje do těch buněk. Zdánlivě to s tím nesouvisí, ale řekla bych, že to je alfa omega. Když se to veme z druhé strany, tak dojdeme zase k témuž. Jak to vnímáš ty, Verunko? No já myslím, že jsme už jako všechno podstatné řekli. Já jenom prostě možná zkuste najít kousek ty kreativity v sobě a pojďte do toho, protože fakt to, co se tady naučíte, tak jak říkala Táňa, to prostě fakt přinesete prostě všude. A já si myslím, že fakt ty naše zaseklí vnitřní děti si to zaslouží, protože málo kdo si to dovoluje. Většina z nás furt má nastavený, že musí prostě práce, úklid, tohle, samý povinnosti a my se prostě nehrajeme už. Ale my to potřebujeme všechny, i jako v dospělosti. Prostě pořád nás je ta dětská část. A o tom ta kreativita je, o tom si hrát, zkoušet prostě. Ty děti se taky nebojí, když se jim to nelíbí, ten hrad, co si postaví, to se zbořej a zase to. A kolik dáčko, to je, ty jsi takový hezký hrad, počkej, vyfotíme, necháme. A počkej, maminko, já už ho nechci a staví se něco jiného. Kolik ty maminky jsou, ale to bylo hezký, proč to boříš? No, protože už to nechce. Jo, tam je to tak krásně vidět, tak pojďte do toho, pojďte se zase vrátit k tomu. Znovu objevit to v sobě, tuhle tu dětskou spontánnost, kreativitu a vlastně i odvahu tvořit a nebát se prostě ty věci zkoušet, nebát se věřit tomu, že se to podaří, protože fakt to je tak životadárná energie, to pak vlastně, to je o té radosti, to ani nejde o to, co, jestli si uděláte doma interiér, nebo si prostě z oblázku na dovolený na písku složíte prostě nějakou mandalu, ale tam máte z toho tu radost. To nás prostě vyživuje, to hluboká vyživa, ta kreativita. To, že vlastně, protože přesně nám to spouští vděčnost, radost, tyhle ty krásné pocity, které prostě potřebujeme v sobě živit, aby jsme byli na té vyšší úrovni. Pak jsme prostě v pohodě, Dáš vám to řekla několikrát, to tělo na to reaguje, takže prostě nám funguje imunita,
která je ve střevě a která je tím jako neskutečně ovlivněná, takže vy pak vlastně nemusíte, na vás nepůjdou žádný viry a nemusíte prostě furt chodit do lékárny pro něco. Budete fakt zdravější, vám bude líp, vy se budete cítit líp, vy nebudete muset jíst blbý věci, protože tu radost si nebudete muset dávat z čokolády, ale zažijete ji z toho vlastního tvoření, z toho, že se vám něco povedlo, jo. To je prostě krásný, jo. A prostě se vrátíte do toho, jako když se vám tvořilo to tělo prostě z ničeho, jakoby v tom prenatálu. Ale my vlastně pořád máme tu tendenci růst a přetvářet, ty naše buňky furt se vlastně měníme. Se říká, že každých 7 let jsme nový člověk na všech úrovních. Jo, to naše tělo to furt vlastně nějakým způsobem dělá. Tak to pojďte dělat vědomě, pojďte si to dovolit, že v tom je ta radost. A já si myslím fakt, že je jedno, jestli samozřejmě že to začíná pomalu, že třeba začnete v malém, prostě v nějakém koutku doma, pak se to rozšíří prostě do dalších oblastí vašeho života a čím víc to budete žít, tak tím víc budete šťastný, ale stačí začít třeba malým, jenom si to prostě dovolit, že v tom je fakt ta radost. Ať už je to v jídle, ať už je to v oblečení, ať už je to prostě v práci, nebo doma v interiérech, tak je to nutný, tahle esence, aby tam byla, abyste byli prostě šťastní, aby vám vlastně váš život, to tady žití, to, proč jsme sem přišli, dávalo smysl. A my jsme sem všichni hlavně přišli, jako být tady a teď a tvořit. Prostě o tom tahle 3D planeta prostě je. Jako to se na tom shodnou úplně všichni, kteří se jako tím zabývají víc. To jsou ty emoce a je to to tvoření v té hmotě. A je to propojený tady právě s těma emocema. Takže to nás vyživuje, to nám dává smysl. To nám dává jako proč přetrpět i horší doby, které jsou. Díky, Veru, to je boží. Hned na tebe navážu. Protože vlastně se říká, že ta 3D realita je jediná realita, kde můžeme svobodně tvořit. Jo? My tvoříme myšlenkama, to znamená tvoříme emocema. Přejde to z myšlenky do emocí a jestliže ta myšlenka se napojí na tu emoci a je pozitivní, pak jsme schopni tvořit. Jo? A ještě jednou zopakuju, tvořitel, čili stvořitel je kreativec. Normálně prostě nás vytvořil kreativec, čili stvořitel. Takže uvědomte si, jak je vzácná ta energie toho tvoření. A poslední věc vám řeknu ještě úplně na závěr, takovou legrační. A ona úplně legrační není. Špičkové technologie ve vesmíru, jakože už asi je vám jasné, že tady prostě jsme technologicky takový hodně momentálně zabrždění, tak se tvoří tak, že vlastně pilot, který ovládá loď, tak ona je vlastně ty špičkové lodě mimozemské, jiných civilizací, vyspělých civilizací, jsou vlastně živé. Oni se vytvoří na základě v podstatě programu, který má ten člověk, nebo program, to není program, jeho emocí. On ovládá lodě emočně, to znamená, on položí ruce na ovládací panel a v podstatě ta loď se, protože je živá, ona se vytvoří taky pro toho speciálního pilota, či ovládáče té lodi, nevím, jak se mu říká, tak vlastně ona komunikuje jenom přes jeho emoce. Jo? Takže uvědomte si, že jak vy chcete vstoupit do 5D, ovládat nějaké lodě, Daša by o tom mohla povídat, ale to si necháme na jindy, ovládat nějaké lodě, když nemáte zvládnuté svoje vlastní emoce. Jo, takže my chceme všichni vystoupit do 5D, být už teď jako vědomí, ale jako jaké jsou vaše emoce? Jo? Dokážete být opravdu emočně naladění tak, abyste byli schopni, dovedete si představit, jako, že byste teď ovládali svoji loď? Co by ta loď udělala? Jako šla by někoho zabít? Nebo jako co by udělala? Jaké máte emoce? Jo, takže vám chci říct, že celý vzestup a všechny takové ty, jako že wow, já jsem teď tak udělám milion EZO věcí a teď budu... Holky, emoce a kreativita je opravdu základ toho vzestupu. To znamená, my musíme umět pracovat s těma emocema a ta kreativita je ta odvaha otevřít to své vlastní srdce a je absence strachu, protože my nemůžeme mít strach. V momentě, kdy strach je v podstatě taková ta energie té temné strany, která chce, aby ona z těch strachů žije,
Takže vlastně ten projekt kreativity bude vlastně radost. Bude otevírání vaší vlastně radosti. Jo, přes věci, přes hmotné věci, protože jsme ve 3D a tady je to jediné místo, kde opravdu můžeme tvořit. Jak podotkla Dáša. Takže já si myslím, že jsme vám asi řekli všechno. Já vám opakuji ještě naposledy, že bohužel teda opravdu jsem se rozhodla, jak vidíte, já jsem se rozhodla, že snížím cenu na polovinu, ale zároveň jsem se rozhodla, že nemůžete dělat dvojku nebo trojku, aniž budete mít absolvovanou jedničku, protože bez toho to nejde. Jo? Já bych se s váma strašně trápila a to neudělám. Jo, protože bych vám musela všechno vysvětlovat znovu, a což je zbytečné. Tento projekt bude ještě výjimečný tím, že vlastně videa budou naživo, takže opravdu bude jedinečný, už takový nikdy jindy nebude. A v podstatě ještě další věc, kterou vám chci já říct, že já už jiné projekty dělat nebudu, to znamená ani hadry, Octocodes je pořád základ, protože on, víte, že celý ten projekt se jmenuje Octocodes Home, to znamená Octocodes domov náš, ale Octocodes je prostě nezbytná součást všeho, co dělám, ale už opravdu nebudou ty projekty na hledání stylu, děláme to a já osobně 10 let, takže si myslím, že už je obrovské množství projektů, kde můžete přihlásit, hledat od mody duše, simplicity, v podstatě i práce srdcem. Já mám obrovskou spoustu projektů, které si můžete absolvovat. Takže teď je tohleto projekt, který je výjimečný, je nový a vím, jak je teď pro vás nesmírně důležitý, právě pro nás, pro všechny, je být kreativní, být svobodný, být šťastný, být spokojený, protože to s tím všechno souvisí. Já myslím, že jsme řekli holky asi všechno, že? Co říkáte? Jo. Jo, já myslím, že jo. Tak už mi nic nejede hlavou na doplnění. Já si taky myslím, že je veru. Takže holky, my se s váma učíme. Chci vám říct, že ten projekt povedu asi v 80% já, jo, protože v podstatě opravdu je to takový projekt, kde vás chci mít jako já na dohled a bude vám pomáhat Dáša i Veru z oblastí, které zase oni mají takové jako jsou gay. Jo, my pracujeme vždycky takhle, takže víceméně budete vidět na videích v 80% mě, takže vás povedu, bude tam hodně fotek, budete vyzdílet, budete v podstatě sdílet na facebookové skupině, budete tam dávat fotky, budeme to navzájem hodnotit, nebudeme se bát hodnotit, nebudeme nikoho pomlouvat, to nikdo v mých projektech nedělá, všichni se navzájem respektujeme a budeme se učit, abyste ta svá srdíčka přes ty emoce otevřela. Každá z vás. Takže těším se na projekt. Začínáme 3. října a ještě pořád v podstatě můžete se přihlásit klidně do všech tří části a nebo do té první. A jestliže chcete dělat zahrady nebo opravdu už konkrétně interiéry, tak o tom bude dvojka a trojka, ale to rozjedeme až potom. Jo, takže těšíme se, mějte se krásně, děkuji všem divačkám, které se dívaly, bylo vás tady dost a jinak samozřejmě webinář je, budeme mít na záznamu na našem YouTube kanále. Takže mějte se holky krásně a ahoj. Ahoj. Těšíme se na vás. Tak čau.